to nic nezřídělají. Tak máme nějaký nápad, nějaké přání. Cože? Klasika v podobě plešaté zpěvačky. Plešatá zpěvačka. To je absurdní, to ne? Absurdní. Sněhurka. Sněhurka. Sněhurka? Ne, nebude prý dělat Sněhurka. Post pohádkový. 50 odstí do šedí. To jsme nikdo nečetli, to nezvím. Co, Ryžo? Co? 50 odstí do šedí, prý. Máte? Něco jiné? A jestli, pardon, jestli chcete, jak vám je můžu samozřejmě ukázat. Ještě máme někdo nějaké přání, něco klasiku. Mariša. Aha. Ryžo, Mariša. Marišu, Ryžo. Ježiš, no. No, Mariša. Můžeme zkusit. Ta se Ryžo mi líbí. Takže, uvidíme Marišu na studování. Může to být Ryžo Mariša za pultem? Já prodávám to kafe. Uvidíme. Tak to pojetí, to už je na hercích. A samozřejmě posledce na panu režisérovi. Já tady mám tu čest vám představit. Soubor pýchajících herců, kteří se pochysají a za chvilku nám předvedou své nastudování hry Mariša. My máme času dost, samozřejmě. Tak. Já zase prodávám něco. Ty jsi Mariša? No. No, udělala si kafe. Tady máš svýho milence, Franska, a ten odejde a já se vracím domů a ty mi dáváš to otrávený kafe, Ježiši. Kam jsi šel? To už se herci pohledí do toho, kam jsem šel, do prdele. Jseš tady s milence a bojíš se mě ptá, kam já jsem šel? Začíná hra Nespokojený režisér. Tak si kávu? Ne, aby... Co je? Někdo jde. Schovej se do skříně. Tož už jsou doma. Dáš si kafe? Nemůžu si nejdřív sednout. Stop. Tam byla chyba, tam byla chyba. Takže tam byla chybička. Jenom, že to kafe bude studený. Máli si, hoši, no, co by vám to udělalo, kdybyste to zkusili upřímně? Cíněma, co by vám to udělalo, kdybyste to zkusili, jak to je. V tom textu. Tam je, budeme se cucat. Jak jsi přišel na tuhle větu? Prosím. Něco takový srandičky, jeho srandičky. Co tam je za tu větu? Marišo, ty budeš muset mít tím mou. Díky mou. Proč místo toho si řek, budeme se cucat? Chceš být něco jako, chceš si upotávat tu pozornost toho diváka na sebe? Ne, to ne. Tak proč to řekl? Myslím, že bude sranda jako na zkoušce. To jsme se tady nasmáli. Já se omlouvám, to je. Takže co řekneš? No Marišo, ty budeš muset být tím mou. Ještě jednou, co řekneš? Marišo, ty budeš muset být tím mou. A já řeknu co? To snad máš v textu, ne? Ty řekneš neboli. Neboli. Pak přicházíš ty. Ano. Jak ty se jmenuješ? Mávra. Mávra? Postav. Ne, ty jak se jmenuješ? Vlastně jménem. Jménem. Tvým jménem. Jo, jméno. Jméno. Já jsem si myslel, jak se jmenuje. Tvoje jméno je Čeněk. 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 Dobře, Čeněk. Pšenička. Čeněk. Jsem rád, že tě poznávám, Čeněk. Ty? Já jsem Ivan.